Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Techmania má nesmírný přínos v oblasti vzdělávání. Je to místo neformálního vzdělávání, které vzbuzuje v mladých lidech, dětech, ale i dospělých zájem o přírodovědné a technické vzdělávání. Je to místo, které popularizuje vědu a techniku. No a v neposlední řadě je to místo i toho zábavného, popularizačního, vědecko-technického turismu. Jako děkanka, bývalá děkanka Fakulty zdravotnických studií, ale zároveň i jako bývalá rektorka Západočeské univerzity, jsem měla tu čest, že jsem mohla celých 10 let stát u toho, když se Techmania rozvíjela. Techmania udělala obrovský kus práce a je to dneska jedno z nejmodernějších science center vůbec v Evropě. Musím říci, že jsem byla i ráda a bylo pro mě ctí, že jsem mohla být členkou dozorčí rady Techmania Science Center. No a samozřejmě Techmania ovlivňuje mnoho lidí. No a čím je ovlivňuje? No například tím, že přijedou do Plzně, že navštíví náš kraj. To znamená, že podporuje turismus. A tisíce lidí díky Techmanii znají Plzeň, znají Plzeňský kraj a i další místa, které se tady u nás vyskytují.